Pozor, hlásím změnu koleje. Rychlík číslo 874 Svitava do stanice Praha Smíchov odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 4 minuty. Rychlík číslo 874 Svitava do stanice Blansko, Skalice nad Svitavou, Letovice, Svitavy, Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 40 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. Upozorňujeme cestující, že ve stanici Choceň je nutno přestoupit do náhradní soupravy. Nejbližší přípoj směre Praha Smíchov je rychlík číslo 874 Svitava, který má pravidelný odjezd ve 4 hodiny 40 minut. Na třetím nástupišti nastupujte do spožděného. Vážení cestující, na třetím nástupišti nastupujte do rychlíku číslo 874 Svitava do stanice Blansko, Skalice nad Svitavou, Letovice, Svitavy, Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 40 minut. Upozorňujeme cestující, že ve stanici Choceň je nutno přestoupit do náhradní soupravy. Přestupujte na třetí nástupiště do rychlíku číslo 874 Svitava do stanice Praha Smíchov. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 874 Svitava do stanice Praha Smíchov, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 40 minut, bude na svém odjezdu asi 35 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je oprava lokomotivy. Na třetím nástupišti ukončete nástup do spožděného rychlíku číslo 874 Svitava do stanice Blansko, Skalice nad Svitavou, Letovice, Svitavy, Česká Třebová, Ústí nad Orlicí, Choceň, Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 40 minut. Upozorňujeme cestující, že ve stanici Choceň je nutno přestoupit do náhradní soupravy. Vlak zde jízdu končí, prosíme vystupte. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do spožděného rychlíku číslo 874 Svitava do stanice Praha Smíchov. Vlak je připraven k odjezdu.